Mě by zajímalo, kdo tady dneska je. Vím vlastně jako, co studujete, ale nevím, čím se zabýváte nebo co vás baví. Je tady někdo, koho baví třeba online marketing? Je tady nějaký grafik? Má tady někdo vlastní web? Pár? Má tu někdo e-shop? Spolupracuje vůbec někdo s někým v online marketingu? Ho, dobrý, to bude těžší, než jsem čekal. Nevadí. Tak. Pokud budete mít jakýkoliv dotaz, prosím, ptejte se hned. Ideálně prostě na mě jako hlákejte, můžeme si tykat, pokud vám to nebude vadit. Takže vždycky se ptát hned, nenechat to když tak úplně na konec. Takže teď asi ty moje tři otázky budou takové úplně jako, trošku možná mimo. Vůbec zabýval se tady někdo tématem jako zvýšování obchodní výkonnosti webu, nebo testováním, nebo tím, že chcete ten web zlepšit? Jeden, dva. Můžete prosím říct, jak to probíhalo, nebo co jste všechno dělali? Super, co je to za e-shop, můžeme se zeptat? A ještě slečna nad váma? Dobře, super, perfektní. Tak jsme takhle. Dnes všechny dostaneme do takových čtyřech základních bloků. Řekneme si vůbec tu první definici, a to je poznání zákazníka, abyste věděli vůbec, ke komu mluvíme, aby jsme vůbec dokázali ten web, ty procesy okolo optimalizovat. Potom si dáme rychlý teoretický úvod o tom, jak na tom celkově uvažovat, jaké tam jsou termíny a co celkově vás k tomu může potkat. Pak budeme mít hromadu praktických ukázek a pak pro vás mám malý test. Tak a půjdeme hned na to. První část, poznání zákazníka. B jako to klasické české vnímání, kdo je náš zákazník. Vždycky přijde někdo a říká, to u nás jsou zákazníci všichni, u nás nakupují všichni. Jo, tohle nemůže říct ani Alza, ani MOL, nikdo tady z těch jako obrů. Vždycky je to nějaká specifická část té cílové skupiny nebo nějaký segment, který se vyznačuje nějakou společnou vlastností, typicky, že třeba ten brand mají rádi, nebo že potřebují ten typ daného produktu, který zrovna oni nabízí, a nějaké další jako části, které je potom spojují. Jo, takže tohle určitě ne, takhle by to nemělo vypadat, vždycky je to nějaký úsek těch lidí. Ta základní úvaha je o tom, že vy byste vždycky měli vědět o tom, kdo je váš zákazník, ke komu mluvíte, jinak vlastně budete střílet poměrně naslepo. V tomhle se mi krásně líbí to přirovnání, že když si myslíte, že vaši zákazníci jsou všichni, nebo nevíte, ke komu mluvíte, tak jste takový ten myslivec, co přijde do toho lesa, zaváže si oči a bude střílet brokovnicí kolem sebe a bude strašně jako doufat, že něco trefí. Vy musíte být úplně přesný opak, vy musíte být myslivec, co bude mít jako otevřené oči a bude ten sniper na první dobrou, prostě toho zákazníka trefíte a budete mít přesně právě toho zákazníka zacíleného, to znamená, že budete utrácet méně, budete mít daleko vyšší úspěšnost a budete mnohem lépe pracovat s celým tím biznisem. Kdybych náhodou mluvil rychle, tak když tak zvedněte ruku nebo mi do toho jako skočte, já jsem z Ostravy, ono je to možná i poznat, tak klidně jako nebojte se. Praktický příklad potom, jak to může fungovat, jako když ten člověk nad tím uvažuje špatně. Měli jsme jednoho klienta, oni mají zabezpečovací dveře a on šel s ním, hele, já úplně přesně vím, kdo je ten můj jako zákazník. Oni řeší, ty, jaké tam máme to železo v těch dveřích použité, kolik tam těch želez je, jak jsou ty dveře těžké a jakým betonem my vylijeme vlastně ty panty a všechno kolem toho a jak moc je to bezpečné a je to super a my to prostě tady prodáváme, akorát, že to, toho prodáváme málo. No a my jsme ho posadili na hloubkové rozhovory, to znamená, že kulatý stůl, 8 lidí, on byl jeden z těch účastníků a nesměl mluvit. A vedli jsme právě rozhovory na tady to téma, jak ty lidi vybírají tady ty dveře, na co se soustředí, jak vůbec vypadá celkový rozhodovací proces. V té chvíli, kdy on tam seděl 15 minut, byl totálně odosený a začal si psat poznámky, tak už to s ním nevypadalo úplně dobře. Protože zjistil, že ti lidi se rozhodují úplně jinak, než on 5 let vede svůj biznis. Takže je zajímalo to, jestli ty dveře otevře malé dítě, jestli ta dírka jako s těma bezpečnostníma klíčema nebude náhodou moc vysoko, jestli ty dveře otevře jako senior, nebo úplně jako to hlavní, co řešili nejvíc, tak bylo to, že ta firma přijede ráno, vytáhne ty staré dveře, odveze je pryč, nasadí ty nové, udělá všechny ty práce, uklidí po sobě a odjede večer pryč a vlastně stíhnu to za jeden den. A on vlastně po celé té hodině, co jsme to tam takhle vykládali, tak potom přišel a vlastně jako byl strašně zdrcen, že celých 5 let to dělá úplně na hovno. Během jednoho měsíce, jo, tady se asi můžu mluvit prostě, že tu jsme na škole, takže to je v pohodě. Tak, a vlastně potom přišel s tím, že během jednoho měsíce přepracovali celou tu strategii a najednou začali jako dělat úplně jiné obraty a úplně jiné čísla. Aktuálně má na 5 měsíců dopředu vyprodáno, protože všichni o něm mluví, jak jsou super, protože po sobě uklidí.
Jo, což jako pecka. V té chvíli, kdy poznáte svého zákazníka, víte, jak s ním můžete pracovat. V České republice někteří nechcou poznat toho svého zákazníka, takže tady vzniká nová moderní věda, která se nám poměrně hodně rychle šíří. Jmenuje se domněnkologie. Šetří nám čas a peníze v té první fázi. Proč? Protože vymyslet si nějakou domněnku a tou se řídit je přece jednoduché. Proč bychom to za drahé peníze ověřovali, jestli je to pravda nebo ne, když se můžeme upnout kde jaké blbosti. Jakmile jednou začnete, je těžké přestat. V té chvíli, kdy zjistíte, že ti lidi kolem vás vám to žerou, tak vás jako víc baví ještě tlouct ty další kraviny do té hlavy a zkoušet, co všechno zvládnou a co vydrží. Je to 100% cesta ke všem jako problémům, takže v té chvíli, kdy vy si začnete s nějakýma domněnkama právě takhle hrát a převedete to do toho svého biznisu, tak to může být právě ta cesta do pekla. Je poměrně potom těžké, když něco vystavíte na základě domněnek, vidět potom tu realitu. Jo? Máme tady takový krásný pojem, profesionální slepota. V té chvíli, kdy děláte nějaký biznis poměrně dlouho, tak se přesně stane to, že budete přestávat vidět ty důležité části, ale budete vidět jenom to, co vy sami vidět chcete. V té chvíli, kdy poznáte zákazníka, tak jim dokážete na míru některé věci jako totálně uspořádat. Takže přesně víme, kde jsou muži, kde jsou ženy. Přesně víme, třeba typicky krásný příklad je tady kafe Plaček z Brna, jo, kteří ví, že prostě, když někde přijdete a někdo řekne, já si dám espresso, a chcete velké nebo malé? Což je jedna z nejdebilnějších otázek, co pohůže v kavárně jako zazní. Tak oni udělali přesně toto. Ví, že ti lidi to neví, co si mají objednávat, tak jim to dělali vizuálně. Podle toho si každý objedná i každý, slušně říct, blbec, dobře. Tak, kde ty informace o těch zákazníkách jako reálně získáte? Takže máme nějakých 5 základních možností. Vymyslíte je od stolu, zjistíte je od lidí ve firmě, máte analýzu vlastních dat, máte analýzu veřejných dat a máte uživatelský výzkum. Na to se podívám trošičku víc podrobně. Takže v té chvíli, kde vymýšlíte od stolu, tak právě do tady té fáze nejvíce vstupuje ta nová převratná věda domněnkologie. Že všichni hází ty svoje domněnky a prostě myslí si, že na tom postaví ten biznis, přitom vůbec neví, jestli je to ověřené. Takže typicky to jsou třeba názory paní ředitelky, která dělá ředitelku ve školce, mluví svému manželovi do biznisu, který prodává alukola a přijde s tím, že ten web je moc šedý a že by tam chtěla více zelené. Jo, takže takhle jako určitě ne. Nebo je to vlastně typické, jako že někdo je na své pozici víc jak 10 let, hodně do toho zabředne a potom jako nestíhá ty trendy a najednou vidíte, že vám ujel vlak a takový člověk potom chce ovšem rozhodovat. Jo, takže ten, pokud jako nestíhá ty trendy a není v obraze, tak je potřeba mu ukázat vlastně tu realitu, jak to aktuálně vypadá. Takže pozor, pokud děláte jakékoliv získávání informací o vašich zákaznících od stolu, tak možná získáte tak 10, 20, 30% maximálně nějaké reality. Zbytek je většinou prostě právě ty domněnky, které je potřeba ověřit. V té chvíli nad tím uvažujete jako nad hypotézama, které chcete potom dále ověřovat, tak to dává smysl. Co můžete zjistit potom od lidí ve firmě? V té chvíli, kdy máte prodejnu, tak typicky jako ti lidi, co pracují v té prodejně, jsou ti jedni z těch hlavních, za kterými byste měli jít jako první. Jo? Protože ti budou mít nejvíce informací o tom, jak ten zákazník se rozhoduje, kdo rozhoduje, co když tam chodí pár. Typicky, co my jsme dělali u našeho klienta Perfecto, což jsou koupelnové studio, tak tam chodí vlastně ty páry. Kdo si myslíte, že rozhoduje o tom, jak bude vypadat koupelna v novém baráku? Jo? A jak to vypadá potom prakticky, když to zkusíme jako více dopodrobna vzít? Kdo dělá ten první výběr? No, zkuste, kdo dělá ten první výběr úplně? Proč myslíš, že chlap? Budeš asi jediný chlap, který bude vybírat koupelnu jako první. Ne, ono reálně, když se nad tím zamyslíme, tak typicky žena dělá kompletní rešerši celým tím trhem. To znamená, že koukne, jaké jsou kachličky, jaké jsou vany, jaké jsou umyvadla a všechno. Přijde s tím, tohle se mi líbí, nelíbí, proběhne první nějaký fight. Po tom fightu vlastně typicky se stanoví, jak to asi teda nejspíš jako bude vypadat. Pak pokud jste jako v pohodě, tak už jdete dál, pokud nejste, tak proběhne druhý fight a pak už jako víte plus minus, co chcete oba. A vypadá to tak, že ve finále ta žena přijde s nějakýma 3 návrhama a ten muž potom rozhoduje, který z nich bude ten finální a muž platí. Jo, takže v tohle, v té chvíli, kdy si to uvědomíte, tak to dokážete přesně použít proti ním na té prodejně. Takže takhle tam s nima právě krásně pracujeme. Takže prodejna je typicky jedna z těch hlavních zdrojů. Live chat, zákaznická podpora, ten člověk, co je na telefonu, ten člověk, co odpovídá na sociálních sítích, ten, kdo odpovídá na e-maily. To všechno jsou data, která vy můžete použít k tomu, abyste pochopili své vlastní zákazníky, nebo na základě toho můžete váš biznis takové optimalizovat. Pak je to analýza vlastních dat. Tady je potřeba si uvědomit, jak jste velcí a jak ten váš biznis vypadá. Takže máte první část, kterou může udělat skoro všichni,
To znamená, že máme nasazený Google Analytics, aspoň trošku se na něho díváme. Realita v České republice je taková, že Google Analytics mají nasazení skoro všichni a dívá se tam skoro nikdo. Že to není úplně populární jako něco rozhodovat na základě dat, když tady máme tu domněnkologii, že? To je jednodušší, rychlejší. A málo kdo může udělat nějaké jako podrobnější výstupy. Já vám to nebudu rozebírat úplně jako dopodrobna, tak abych vás více jako nezahltil, ale vlastně třeba referral modelování, referral score, je určování vlastně jednotlivých segmentů těch zákazníků, protože každý zákazník se chová trošičku jinak. Máme tady nějaké tři hlavní metriky a to je, jak často nám nakupuje, kolik peněz u vás utrácí a kdy byla ta poslední objednávka. Na základě toho si vyčleníte ty zákazníky do tady těch jednotlivých segmentů a podle těch segmentů vyděláte různé úkony v rámci vašich kanálů. Takže tady nahoře ti zelení, to jsou super VIP zákazníci, kteří nakupují za hodně peněz a stále dokola. A tady jsou prostě ti, co nakupují zřídka, málo a je to většinou takový ten klient, co šel jednou kolem. Takže na tady tohoto člověka půjde úplně jiný e-mailing, než na tady tohoto člověka. A vy si takhle definujete vlastně to fungování těch jednotlivých kanálů, tak jak s tím můžete pěkně pracovat. Jo, nebudu vás tady tím dále trápit. Pokud by to někoho zajímalo, tak Honza Tichý má na to perfektní přednášku, která je fakt jako hodně vysvětlující, není složitá na pochopení, takže klidně na to můžete kouknout. Pokud si to vygooglíte, je to hned první odkaz. Druhá z těch hlavních metrik je potom customer lifetime value, což znamená, že vy dokážete vypočítat, kolik ten člověk u vás utratí za celou tu dobu, co vás zná. Takže typicky tohle máme třeba jako jednu z hlavních metrik na vaše čočky, s tím, že přesně víme, kolikrát u nás ten člověk nakoupí za tu dobu, co nakoupil poprvé, kolik u nás utratí peněz a kolik my na něm vyděláváme. Proto je velice pěkné si třeba jako spočítat, když to všechno víme, tak my na tu první objednávku klidně můžeme být na nule, nebo můžeme být trošku ztrátový, protože víme, že vyděláme tu druhou, třetí, pátou, osmou a tak dál. Nebudu to rozebírat více dopodrobna, jak to úplně přesně funguje, protože jsme na streamu, takže nemůžu všechno říct, když tak potom. Tak, snažte se potom reálně, pokud ten biznis už je fungující, zapojit vaše zákazníky, takže úplně perfektně to dělá třeba Alza. Ha, chceš se stát mystery shopperem? Super, tak co to znamená? Máme tam zeleného panáčka, který vám říká, vyplň mi dotazník podle toho, kde jsi naposledy nakupoval. To jsou moje poslední nákupy na Alze a oni vlastně získávají zpětnou vazbu o tom, jak já jsem byl spokojený nebo kde byla jaká chyba. Je to poměrně jednoduché, je to jednoduché na programování a máte najednou hromadu relevantních dat, se kterými můžete pracovat dál, což je úplně boží. Jo, takže typicky tohle je jedna z těch možností, které potom doporučuji využít v té chvíli, kdy máte fungující biznis nebo vy pro někoho reálně pracujete. Pěkně s tím pracuje třeba například T-Mobile, který má tady ten prvek a vlastně na stránce s výběrem tarifu se ptá, jako rozumíte všemu, ohodnoťte nám něco a napiš nám komentář a odešli. A zase získávají základní zpětnou vazbu o tom, jak vůbec ten zákazník tomu rozumí, jak se tady v tom procesu chová, aby oni mu ho mohli podle toho upravit a vlastně, aby ten zákazník daleko jednodušším způsobem nakoupil. Když se koukneme na nějaké další možnosti, takže typicky Heureka sbírá, ono toto je useknuté, nějaké hodnocení úplně nahoře, aby vlastně věděli, jak jsou u nich ti zákazníci spokojení a tohle si porovnávají v rámci jednotlivých měsíců podle toho, jak vlastně se to hýbe. Pracuji s tím třeba i teď nově u vyhledávání, takže když cokoliv zkusíte na Heurece vyhledat na mobilu, tak se vám zobrazí tady toto. V té chvíli, kdy kliknete na zelenou smajlíka, tak jim můžete poslat nějakou zpětnou vazbu, se kterou zase oni dál pracují, vyhodnocují podle toho jednotlivé další kroky a mají zase ta data, se kterými dále pracují. Když se budeme dívat jenom na to, že ta data nemusíte získávat jenom na tom webu, ale typicky můžete využít mailing. No, takže Slevoma třeba posílá právě tady ty maily s tím, jak se vám líbila nabídka, klikni, mají zpětnou vazbu, ví, které nabídky jsou dobře hodnocené, které jsou špatně hodnocené, které mají více promovat, které ne. Tak stejně s tím pracuje Dáme jídlo, jak jste byli spokojeni, zase hodnocení 0 až 10, nebo třeba Rohlík. Rohlík má zase 3 smajlíky, ale Rohlík jde ještě dál. Že u Rohlíku můžete typicky ohodnotit všechny produkty, které vám právě přišly v tom celém nákupu. Víme všichni, co je to rohlík? Je tu někdo, kdo neví, co je rohlík? Nepřiznáte se, že? Dobře. Tak, v té chvíli, kdy mi přišla rajčata, která už byla polonahnilá, tak já jsem to přes toto vyplnil, že jsem se všem byl spokojený, jenom ta rajčata byla fakt jako na prd. A v příští objednávce oni mi poslali rajčata zdarma. Jo, což je úplně boží. A teď jako reálně takhle vy dokážete pracovat krásně s tím vaším zákazníkem, s tím, jak vlastně on vás bude vnímat, jak hodně o vás bude mluvit.
Český trh, my jsme všichni jako strašně rozmazlení, když se porovnáváme se zahraničím. Takže u nás, pokud vám ta objednávka na jakýmkoliv projektu nepřijde zítra, nevynese to pikolík až úplně nahoru, nemám to s dopravou zdarma a není to krásně zabalené s dárkem, tak jsem jako sakra nasraný. Ale v té chvíli, kdy to někdo splní, tak jsem jenom spokojený a nikdo o tom mluvit nebudu, protože toho přece očekávám. A takhle se nás jako všechny ty služby, shopy totálně rozmazlily. V zahraničí to takhle jako úplně nefunguje. Takže teď jako jak udělat potom v tom zákazníkovi jako ten pocit, že on jako dostal něco, co je super, nebo co je něco jako boží. Jo, jak jako v něm vyvolat ten pocit, aby o vás jako mluvil o vašem brandu, o tom, jak ta služba byla parádní. Mám známého a ten jako se poměrně hodně zbořil, když to řeknu slušně, ale přitom, jak se pomalu bořil, tak mě byla jako zajímavá diskuze o tom, že vlastně proč on, když dělá takové ty dřevěné skůdky okolo bazénu a vlastně dělají celý ty okraje těch bazénů, tak proč jako ty lidi o něm pěkně nemluví, když to přece jako vždycky zvládnou v termínu, nikdy jako nejsou dražší, než se původně řeklo, jako proč teda co jako špatně. No a tak nějak jako všel na to, tyjo, tak já jako naštvu a vlastně udělám to naopak, já je naštvu a potom ten problém vyřeším. Takže vlastně on udělal to, že jim dodal ty schůdky bez jednoho schodu. To udělal třem zákazníkům hned po sobě, domluvil si pikolíka, měl doma, nebo vlastně v té jejich, nevím, co to bylo, prostě v té výrobně, kde to dělají, tak měl ty tři schody hned u těch dveří, u každého toho zákazníka, všude měl napsané, čí to je. A měl tam koupit takové tři vysoké láhve vína. A ten pikolík byl domluvený, že kdykoliv mu zavolá, tak to do 15 minut prostě rozveze. A ty mu volal ten první nasraný, a prostě jak si to můžete dovolit, tady chybí jeden schod, to jako úplně neexistuje, abyste tohle dělal, jo jo, nebojte se, hned vše vyřešíme. No za 15 minut přijel pikolík, že se schodem, s vínem, s velkou mašličkou, ten člověk o nich mluví do dneška. Jo, ty vole, ty viděl, z toho za 15 minut tady byli, prostě jsem ho seřvala a ještě víno mi dovezli, to je pecka, hele, fakt super služba. Jo, takže vlastně na jedné stránce, když to všechno splníte a je to v pohodě, tak prd, ale v té chvíli, kdy něco vlastně jako pokazíte a hned to vyřešíte, tak vlastně jako ti lidi o vás mluví dál a šíří o vás právě jako to dobro. Co je úplně boží, kam až jako se to dostalo, takže mu teď chodí objednávky ve smyslu, dobrý den, my bychom chtěli tady ten a tady ten typ toho produktu a prosím vás, my chceme všechny schody hned na poprvé. A takže i takhle jako se s tím dá pěkně vyhrát. Pěkně s tím pracuje ještě dál Alza, typicky sbírá hodnocení na Google. Tak, pak máme analýzu veřejných dat. Tady toto by bylo téma na dva dny, takže se na to podíváme jenom trošičku v rychlosti. A veřejných dat máme poměrně hodně. Na co se tak máme reálně zaměřovat? Potřebujeme zjistit, kdo jsou vaši konkurenti a kdo rozbíjí celkově ten trh. Jaké mají ty podíly u vás na tom trhu? Potřebujete získat co nejvíc informací o cílové skupině a o tom, že vy máte nějakou strategii, kterou chcete na ten trh prorazit, tak jestli ta strategie dává smysl, nebo ne, případně jak tu strategii máte celkově upravit. Hlavně se snažte jako vždycky poučit z chyb těch konkurentů. V té chvíli, kdybyste se chtěli udělat fakt jako analýzu veřejných dat, tak toto je nějaký jako základní výpis nástrojů, které se používají, plus je jich tam asi dalších 160. Takže pokud jako tohle chcete, tak si to vyfoťte. Pokud byste chtěli podrobnější výpis celého tady tohoto, tak mi klidně napište e-mail, já se podělím. Ale myslím, že vám to spíše zamotá hlavu. Dokážeme fakt o té konkurenci nebo o těch firmách zjistit jako poměrně hodně. V té chvíli, kdy použijete třeba SimilarWeb, tak my můžeme zjistit, odkud Alza bere trafik, kam odkazuje nejčastěji, jaké jsou nejčastěji placená slova, na které slova investuje nejvíc peněz a dalších spoustu informací. Dokážeme zjistit díky BuildWith třeba, jaké reklamní systémy používají, kde všude jsou zapojení, jaké trackovací systémy používají, jaké nástroje třetích stran využívají pro vlastně optimalizaci toho webu a spoustu dalších a dalších věcí. Tou pátou berličkou je potom ten uživatelský výzkum, což by měl být vždycky základ každého toho online biznesu, tak abyste věděli vůbec, jak se ten zákazník chová. Takže základ uživatelského výzkumu je definice hypotéz, abyste vůbec věděli, co chcete tím výzkumem zjistit. Potom máte celkový plán výzkumu, děláte recruiting, to znamená, že nabíráte ty lidi, které budete... Můžu poprosit jenom tam, jestli byste se mi tolik nebavili, jde to hodně slyšet. Díky. Tak, pak děláte ten recruiting, máte tam ten výzkum, analýzu těch reálných dat, co vám z toho vznikne, a pak vlastně máte tu celkovou dokumentaci s tím, že si hrajete vlastně s těma datama a s tím, co jste zjistili, a vlastně definujete z toho ty jednotlivé potřeby, jestli ty hypotézy, co jste měli na začátku, dávají smysl nebo nikoli. Jaké jsou ty nejčastější metody? Zase nebudeme celé rozbírat, protože bychom tady byli poměrně hodně, dlouho. Co je důležité si uvědomit, že to nejsou jenom jako ty rozhovory jako ústní, tak jak si někteří jako
představí, když se řekne uživatelský výzkum, ale je to jinak analýza dat, je to třeba například analýza klíčových slov, jsou tu různé dotazníkové metody a spoustu dalších částí, které do toho celkově vstupují. Takový typický uživatelský výzkum může trvat 2 až 3 měsíce. Není to jenom třeba jako na týden, nebo že byste si párkrát zašli ven, ale je to poměrně hodně práce. Takže když ukončíme tu první část, tak ten základ je vždycky o tom poznat toho vašeho zákazníka, aby vy jste věděli, ke komu reálně mluvíte, aby vy jste byli právě ten sniper, který ho zasáhne tím, co on potřebuje, jak se rozhoduje, aby na tom webu bylo všechno. Druhá část. Projdeme si takový jako rychlý úvod do té teorie, aby jsme věděli, co a jak. Tak, já to nebudu zdržovat. Tohle je nový redesign Datartu. Tohle je mobilní verze, takže se koukneme potom, jak se ho chová na mobilu. A to asi nebude úplně dobrý, co? Jestli to přiblížíte. Aha, tak tohle je celý mobilní web Datartu, takže takhle jako určitě ne. V té chvíli, kdy je někdo velká firma a má web, tak to neznamená, že ta velká firma to bude mít dobře. Takže když někdo řekne, hele, uděláme to jako Alza, tak to neznamená, že tohle je ta úplně nejlepší a ideální cesta. Kdo z vás viděl třeba typicky, potom takhle vypadá vlastně původní web, ještě přeskakuju, a sice nebyl úplně ideální, ale aspoň byl jako mobilní. Jo, že jste to dokázal na tom mobilu ovládat, ne to, co tam je teďkom. Pak jsem se chtěl zeptat, kdo z vás viděl jako krásný vstup IKEA s jejich e-shopem na český trh? Je tady někdo takový? 2, 3, 4? Super. Jo, takže zase IKEA, poměrně jako velké halo, ano, spouštíme shop pro český trh, bude to boží. Ten shop vypadá takhle. Jo, takže to máte nějaké informace o cookies, která nejde ani odkliknout, potvrdit, nic s tím nejde. Abyste náhodou nehledali menu, tak menu je skryté pod produkty. A kdybyste nevěděli, jak si chcete přihlásit, tak máte přihlaste se, přihlásit se. A toto je výpis produktů. Boží, že? Kdo ví, kolik peněz to stálo? Když se koukneme tady jako víc prakticky, tak tu máte vlastně ty jednotlivé tlačítka, co oni tam mají. Jo, když dáte na přihlaste se, tak vlastně ono vám to píše, tuto stránku nelze otevřít. Dobrý, tak zkusíme přihlásit se. Pro změnu hesla, proveďte něco, až tady je celkově vlastně ta možnost. Jo, takže vlastně vůbec nikdo nad tím neuvažoval. Dobře, IKEA používá nějaké nákupní seznamy, nemají košík, což je hodně zajímavé. V té chvíli, kdy najdete do toho seznamu, tak vám to řekne, pro změnu hesla, proč bych tady teď měl měnit heslo, ale už mám jeden produkt za 0 korun. Takže vlastně ten shop celkově obsahuje jako fakt strašně velké množství bugů. Když jsem to fotil, tady toto je ze včerejška, a tak to furt vypadá takhle. A to spuštění bylo v září. Takže je to úplně super, že prostě oni za půl roku s tím nedokázali udělat skoro nic. Ale jo, už tady mají home výrobky. Obchodní domy, aspoň něco se tam změnilo. V té chvíli, když se dostaneme do teoretické části a budeme si říkat, co je to použitelnost. Takže, co je to použitelnost webu? Jsou to nějaké základní schopnosti ovládání toho webu co nejvíce intuitivněji. Na základě použitelnosti vznikají typicky nějaké pravidla nebo nějaké standardy. Když se máme bavit o standardech pro v rámci použitelnosti na webu, co vás třeba typicky napadne, jaký může být standard? Super. Ještě něco vás napadá, zkuste ještě dál, a nebojte se mě, já vás nekousnu. Super, to taky může být. Nic? Třeba na které straně je logo? Vlevo nahoře, super, na které straně košík na e-shopech? Vpravo nahoře, perfektní, vyhledávání je označeno čím? Super. Tohle jsou nějaké základní pravidla použitelnosti, které vždycky musí plnit každý web. V té chvíli, kdy to neplní, tak je velice možné a pravděpodobné, že ten návštěvník vůbec nebude vědět, co na tom webu má dělat, nebo jak ho má ovládat. Paráda. Co byste řekli, že třeba typicky na tady tom e-shopu je špatně? Tak, zkuste někdo. Super, perfektní. Takhle ten web běžel měsíc. Když si vlastně oni uvědomili, že tady generují přes nějaký obrázek tohle tlačítko a ten obrázek se nevykreslil. To je taky moc hezké. Takže pozor na to vlastně, jak celkově potom provádíte kontrolu těch svých vlastních webů přes jaká zařízení, k tomu se ještě dostaneme. Když se bavíme o vlastně jako celkovém nějakém jako uvažování těch lidí, když máte web a vyděláváte málo, tak oni přijdou s tím, no, tak musíme přivést jako více návštěvnosti, aby jsme vydělávali více. Ale už vůbec neuvažují nad tím, že ten web můžete celkově změnit, nebo že tam můžete některé prvky přidat, ubrat,
celkově ho překopat k tomu, aby se tomu návštěvníkovi jednak lépe ovládal, aby tam byl jednodušší nákupní proces nebo jednodušší ten rozhodovací proces. Vlastně celkově, že můžete dělat optimalizaci toho webu. Když se potom budeme bavit, jaké zdánlivé maličkosti rozhodují, takže když vy budete mít vlastní web, nebo budete v nějaké firmě, kde mají web, a provedete si aspoň jednodenní testování s jedním uživatelem, které může klidně trvat 45 minut, tak aspoň získáte základní zpětnou vazbu o tom, jak ten člověk se na tom webu chová. Není nic horšího, než kdy vy máte vlastně v té chvíli právě tu profesionální slepotu, ten web používáte dlouho a už nevidíte ty problémy těch jako zákazníků. Když se streamuje, takže jak to podat. V jedné velké elektrofirmě jsme dělali uživatelské testování a ten majitel byl účastníkem toho testování. A on vlastně měl sedět jako přísedící a jako první testující byl tady jeden klučina z Brna, z IT školy a on přišel a on měl jeden z těch úkolů, z těch scénářů měl, že má najít nějaký jako SSD disk s nějakýma vlastnostma, který by musel do jeho notebooku a on byl na tom výpise vlastně těch produktů a udělal CTRL-F, zadal SSD 128 a ten majitel jako to nevydržel a vlastně už tohle byla asi jako čtvrtá věc, kterou ten kluk udělal úplně jinak, než oni si mysleli, že to ti lidi používají, tak jako po ní úplně vyjel a ty vole, ty tam nevidíš tu filtraci? A on, ale takhle mi to přijde jako jednodušší. Jo, takže prostě lidi jsou divní, každý se chová úplně jinak, že? Což je jako strašně fajn, protože tady toto my musíme všechno brát v potaz. Další pěkný příklad, v té chvíli, kdy si nic neskontrolujete, tak budete za to platit poměrně hodně. Takže mám známého, který spouštěl s velkou radostí nový shop. Hned ze startu tyjo, pošlem do těch PPCček hromadu peněz. Po 14 dnech mi volá, tak se bavíme, hele, tak co, jak ti to funguje? Ty volá jedna objednávka, jako je to divný. Ale tolik peněz už to zežralo. Fakt, tak jsme to procházeli. A představte si, jakože ten obchodní proces, nebo ten nákupní proces, a ve třetím kroku, když vy to všechno vyplníte, a kliknete na tlačítko dokončit objednávku, tak to vyhodilo error. Jo, ale prostě on si to sám ani jednou neprošel a pak se diví, že vlastně jako tady ty lidi nevydělávají peníze. OK, tak se podívám už na tím, jak celkově jako můžeme teda s těma změnama na tom webu vydělat více peněz. Tak, tady je případová studie ještě původního designu Mallu, která je velice krásná. Mall dělal to, že testovali tady ty tři verze, takže byla toto první verze, tady byla druhá verze s větší fotografií a tady je třetí verze, na které je větší fotografie a tady ten popis byl na hover efekt. Kdo si myslí, že nejlépe ten konverzní poměr, no vlastně to, aby vydělávali nejvíc, byla tady ta první část? Nikdo? Nikdo. Kdo si myslí, že ta druhá? Tak, kdo si myslí, že ta třetí? Super, tady jste šikovní, to půjde. Ta třetí vlastně, tím, že zvětšili tu fotografii, tak vydělávali najednou o 9% obratů víc. Jo? Nebo teď konverzního poměru, takhle. Teď si vemte, jaké to jsou prachy v té chvíli, kdy jste mohl. Tím, že prostě zvětšíte fotky. Jak dlouho to mohlo trvat? Den? 2 hodiny tomu programátorovi? No a takové prachy to potom dělá. Proč si myslíte, že ta velká fotka pomohla? No, jsi blízko. Zkusíš to víc rozvést? A jako ta úvaha tam je správná, protože v té chvíli, kdy ta fotka je malá, tak vy nevidíte ty detaily v tom zpracování toho produktu. Ale v té chvíli, kdy ta fotka je velká, tak si dokážete daleko lépe představit, jak ten produkt vypadá. A když si potom představíte, že jste na tom výpise a máte tam samé jako pidi fotky, tak vás to nutí prostě chodit na každý ten detail a koukat, jak ten produkt vypadá. V té chvíli, kdy máte samé velké fotky vedle sebe, tak nemusíte chodit jak blbec na detail zpátky a vlastně prohlížet si ty jednotlivé produkty. Super, perfektní úvaha. Tak, jaké jsou nejčastější chyby v rámci použitelnosti? Co vás nejvíc sere na webech, když na nich jste? Tak, zkuste, vás nic neštve, jako? To jste asi první. Zkus vyznat vás, prosím. Super, hodně moc zbytečných informací. Co dál, co někoho napadá? Špatná grafika, super. Super, nepřehledný, co dál? Super. Ještě něco? Super, ty budeš ajťák, že jo? Jsou super příklady. Tady jsou nějaké jako další části, kdy jsme si dělali mini studii, vlastně co ty lidi jako nejvíce štve. Většinou je to nějaká odstrašující grafika, nebo ten stav, když něco hledáte a na tom webu to sakra jako není ta informace a vy jste nuceni googlit dále a vlastně to furt to stejné potom dokola.
Jaké jsou ty základní čtyři myšlenky okolo použitelnosti? Pokud se chcete o tomhle tématu více dozvědět, tak Steve Krug, jeden vlastně ze zakladatel tady tohoto tématu, napsal krásnou knihu Nenuťte uživatele přemýšlet. A vlastně tam je to všechno krásně vysvětlené. Takže tu máme ty základní čtyři body. Já teda koukám, že to máme solidně useknuté, ale to asi jako nevadí. Takže první, nenuťte návštěvníky přemýšlet na tom webu. Jo, nedělejte mi zbytečně složitosti. V dnešní době je, to říct slušně, protože tady, je tu někdo grafik? Má, tři? Já to řeknu nějak kulantně. Grafici jsou zvláštní bytosti. Většinou máte, svádíte dva boje s grafikem samotným a ten druhý boj je s mojem složitější a to je s jeho egem. Ten boj je složitý díky tomu, že ten grafik se snaží něco vymyslet, většinou jako má tu myšlenku, že je správná, že něco zpracuje a ta druhá strana si z toho sedne na zadek a vzniká tam průser, když si ten, na ten zadek jako nesednem. A teď se jako bojuje, kdo teda má jakou pravdu a jsou tam právě jako tady ty věci. A takže je strašně důležité právě jako vědět, jak ta grafika má být potom celkově zpracovaná. Tím, že spousta grafiků nezná základní pravidla použitelnosti a snaží se vymýšlet nové super inovativní věci, tak vzniká přesně potom takové ty stavy, že my na tom webu nemůžeme něco najít, nebo že se to špatně ovládá, nebo že prostě vůbec nevíme, jak to používat. Jo? Takže potom pozor celkově na výběr grafika, tak abyste nemuseli jako bojovat, ale aby to na tu první dobrou bylo opravdu co nejlepší. No, tím čtyřem myšlenkám. Pokud je první zkušenost negativní, je velice pravděpodobné, že ten člověk už se k vám nikdy nevrátí a nikdy už nenakoupí. Okolo 50% biznisů, projektů prodělává jenom díky tomu, že ten člověk u vás nenajde tu podstatnou informaci, vlastně, kterou by tam měl najít, a že není to o tom, že jeden opisuje od druhého, ale převádějí se nějaké standardy, takže ti lidi začínají využívat to, co ostatní a vlastně na co už jsou zvyklí. Když se řekneme ty tři základní skutečnosti těch uživatelů o tom, jak se na tom webu chováme. Takže stránky nečteme, stránky skenujeme. Do jakého tvaru písmena skenujeme stránky? F. Super, perfektní. Přebereme. Šup, šup, šup. Paráda. Co je dobré si uvědomit, takže neprovádíme optimální výběry, ale děláme kompromisy. Jo, prostě to nějak uděláme. Takže v té chvíli, kdy ten web není totálně vylazený a ten formulář není úplně super mega boží a jednoduchý na ovládání, tak tam kolikrát stejně nakoupíme, protože tu objednávku chceme udělat a prostě neřešíme to. Což je také zajímavé si uvědomit. Proto máme tady jako weby typu Mimibazar, které dělají poměrně hodně peněz a nikdy se předělávat nebudou, protože ty maminky by prostě už na to nebyly zvyklé. Když máme těch pět základních pravidel, čím byste se měli vždycky řídit, pokud chcete vytvářet jakýkoliv web, tak je to jednoznačná vizuální hierarchie na stránce. Tady se zase potýkáme potom s těma grafikama, kteří mají nějaké svoje představy o tom, že to bude vypadat moderně jinak a bude to rozbíjet celý trh. Neměňte zvyklosti, tak aby to bylo vždycky jednoduše pochopitelné. V té praktické části si ukážeme, že tohle se jako ne vždycky děje. Rozdělte stránky na jasně definované části. Návštěvník by měl vědět, kde je hlavička, kde končí hlavička, kde je navigace, kde je obsah stránky, kde je patička, jednotlivé části prostě tak, jak mají být. Vyznačte odkazy, dejte jako najevo, ať ten člověk ví, na co může kliknout nebo na co ne. Co je aktivní prvek? Aktivní prvky by měly mít hover efekt, protože vždycky víme, že vlastně ten návštěvník tam potom může něco provést. A stránky nepřeplácávejte, fakt jako tam nedávejte zbytečně hromadu informací, jenom abyste toho člověka zahltili. Když se zase koukneme, jak celkově můžeme ten web vyladit. Takže máme tady jednu stránku, na které bylo prováděno testování. Máme tady jedno super banner na Tenerife a jednou tady máme vlastně vysvětlení, jak ten projekt funguje plus nějaké jako body v rámci jako konkurenčních výhod. Co myslíte teď, že reálně funguje lépe? Je to ten banner, vlastně tady to Tenerife, kdo si to myslí? Dost lidí, a kdo si myslí, že ta druhá část? Proč si myslíte třeba, že tady toto funguje lépe? Zkuste, nebojte se. Slečna se nadechuje nahoře. Že by to vyvolávalo tu správnou emoci, jo? Zajímavá úvaha. Proč si někdo myslí, že toto funguje lépe? Víc informací, taky zajímavá úvaha. Chce to někdo doplnit? Super, perfektní. Jo, protože vlastně v té chvíli vy musíte uvažovat nad tím, že toto je homepage, která sice jako není v tomhle nejdůležitější vstupní stránkou, ale je to stránka, která většinou v tom průchodu toho procesu ten návštěvník se na ní dostane. A to je vlastně, co ovlivní tu většinu těch návštěvníků, který tady přijdou. Ty, co zajímá Tenerife,
který z celého toho koláče návštěvníků to bude zajímat 1%, je, když budeme mít štěstí. Kolik bude zajímat to, jak funguje celý ten portál? Většinu, že? Že v té chvíli, kdy vy dokážete přesně definovat ty jednotlivé konkurenční výhody, proč ten portál využívat nebo ne, a ještě tady vlastně zvýrazníte tu část k tomu bookování, kterou jsem záměrně neřekl, tak vlastně dokážete udělat tady to změnou nárůst 52% o ten počet toho bookování. Tím, že vlastně odstraníte tady ten vizuální prvek. Jo? Až takové jako čísla potom dokážete dělat reálně při té optimalizaci toho webu. Tak, další téma z té teoretické části. Co je to konverzní poměr? Kdo mi řekne, co je to konverzní poměr? Chci, že tváří, že neví. Je tu někdo, kdo ví? Povídej. No, a jak se vypočítává konverzní poměr? Super, perfektní. Jo? Je to počet zkonvertovaných návštěvníků, což jsou ti, kteří provedli tu danou akci, kterou chceme, lomeno počet všech návštěvníků a krát z toho uvádíme to v procentech. Tou naší hlavní konverzí může být dokončení objednávky, odeslání poptávkového formuláře, může to být přihlášení k odběru novinek, může to být sdílení té stránky na sociální síti, může to být registrace a spoustu dalších jako část. Takhle právě jako si krásně dokážeme zjistit, kolik lidí u nás reálně jako nakupuje, jestli je to jeden ze 100, nebo jestli je to 5 ze 100 a vlastně jak to máme celkově potom zlepšit. Jak velký by měl být ten konverzní poměr, když se budeme bavit na české poměry, představte si jakýkoliv jako střední e-shop, kolik myslíte, že ten konverzní poměr je v průměru? Zkus prosím víc na hlas. 40. Zkus si někdo ještě? Zkuste někdo ještě dál? 10. Je to někdo větší pesimista než 10? A ten průměr je 1%. 40 je super odhad, to si musím někde zapsat, protože vlastně je fajn, jak ty lidi jako vnímají to, kolik procent těch lidí jako reálně na tom shopu nebo webu skonvertuje a jaká je potom ta realita. Ten průměr je jak to 1% nebo spíš míň 0,8 obecně, když se budeme bavit. Když máte shop, který dokážete fakt totálně vyladit, tak to může být mnohem víc. Nejvíc, co jsem kdy viděl, tak je okolo 15%, což máme na vašich čočkách. A to je vlastně jako nejvíc, co jsem asi víc jsem ještě neviděl. Když se budeme bavit o těch tématech, díky čemu my dokážeme zvednout ten konverzní poměr, tak tady je super článek vlastně z jednoho z těch zahraničních odborníků PeopleIA. Tak napsal, hele, tady jsou jako ty věci, kterými to vždycky 100% prostě vybudíte, 4 tečky a tady ten list končí. A vlastně jako pěkně krásně tím popisuje to, že každý ten projekt je úplně jiný. Každý má jinou cílovou skupinu. A že když vy si někde v nějakém článku přečtete, že něco jim fungovalo a že jim to zlepšilo to fungování toho webu o tolik a tolik procent, tak to neznamená, že u vás to bude fungovat úplně stejně. Že můžete mít úplně jinou cílovou skupinu. Vždycky je potřeba měřit, testovat a vědět vůbec, jaká ta změna měla ten vliv na to fungování toho webu. Jo? Konverzní poměr. Dobrá. Co je to call to action? Super, perfektní. Je to nějaká výzva k akci, vybídnutí té činnosti. Tady jsou nějaké jako příklady. Call to action nemusí být jenom tlačítko, je to i text, i obrázek, je to nějaký vizuál, to, co nás vede právě k té dané činnosti. Když se koukneme třeba například na webu ShopTet, co je tady call to action teďkom? Zkus, prosím, víc na hlas. Super. Co dál? Super. Ja, může to být třeba i tady to telefonní číslo. Perfektní. Jaké máme nějaké 4 základní techniky, jak pracujeme vůbec celkově s prvky call to action? Takže jedna z nich je lay the groundwork, co znamená, že vy používáte nějakou základní barvu v rámci vašeho designu a právě vybíráte k ním tu barvu, která bude nejlépe konvertovat, která bude hodně výrazná tak, aby šla vidět, aby toho návštěvníka vždycky trefila do těch očí. Že typicky tady je vlastně jeden z těch příkladů původních. Skype byl vždycky celý modrý, využíval zelenou jako tu konverzní barvu tak, aby to bylo výrazné. Za chvilku si ukážeme potom nějaké další techniky. Ta druhá možnost, využívání volného místa, co znamená, že když ty prvky jsou na sebe nemačkané, tak vlastně vy je méně vidíte a méně jich registrujete, než když mají kolem sebe více vzdušnosti, tak se najednou na tom webu více výraznější. Tohle, když si uvědomíte, tak najednou ty weby budete začínat vnímat trošičku úplně jinak. V té chvíli, kdy všechno nahustíte k sobě, tak je to pro toho návštěvníka jako nepřehledné a může to hůř vidět, než když k tomu dáte tu vzdušnost, která by tam měla být.
využívání alternativní barvy, tak aby vůbec celkově ta hlavní konverze byla opravdu co nejvýraznější. A ta poslední čtvrtá, prostě to zvětšíme, když to chcete, aby to víc lidí vidělo. Tak a potom si ukážeme jako vůbec jako víc prakticky, jak to zase dokážete ovlivnit. Takže jedna úplně z těch prvních základních studií, která je myslím dokonce z roku 2008, tak byla, když tenkrát největší marketingový magazín Marketing Sherpa dělal testování, představte si základní nějaký WordPress nebo výpis článku, kde máte vlastně to základní tlačítko Read More, a oni přišli s tím, že to chce jako otestovat. Co když změní tu testaci, jestli těch lidí ty články jako budou tě číst víc, tak dělali vlastně testování na Continue to Article a Click to Continue a zjistili, že tohle 1,8% bylo Read More a Click to Continue bylo 8,53%. Takový velký rozdíl má jenom vlastně jako jeden text. Totálně. Jeden text, jedno slovo vám dokáže změnit vnímání na celém webu. Jiný příklad. Představte si e-shop, typicky třeba Alzu. Máte na homepage výpis nějakých produktů. Nad tom výpisem těch produktů je nadpis doporučujeme. Jak budete vnímat výpis produktů, který vám e-shop doporučuje? Super, má někdo ještě nějaký jiný názor, nebo podobný? Super, ještě někdo? Jo, tohle je perfektní úvaha, protože v té chvíli, kdy vám e-shop něco doporučuje, tak velice často u lidí vzniká nějaká negativní emoce s tím, že ten shop se toho chce zbavit, mají to hodně na skladu, nebo to jsou vyreklamované zboží a už vlastně tam jako nad tím, kolikrát může být ta negativní úvaha. V té chvíli, kdyby na té homepage, nad tím výpisem těch produktů bylo slovíčko nejprodávanější, jak ten stejný výpis produktů budete vnímat? Někdo? V té chvíli, kdy je tam nejprodávanější, tak to lidi berou jako social proof, což znamená, že tomu věří, protože tohle opravdu ty lidi nejvíce kupují. A najednou už tam není žádná negativní myšlenka. Proto jedno jediné slovo dokáže fakt ovlivnit celý nějaký blok na tom daném webu tak, aby vy jste třeba jako více vydělávali, nebo aby vám to více dělalo tu danou činnost. Ptej se. To je dobrý dotaz. Do nejprodávanější se často dává přesně to, co je nejvíc na skladě, to, čeho se potřebujeme zbavit. Nebo to, na čem nám končí sezóna a vlastně budeme naskladňovat novou sezónu, tak se přesně takhle dávají právě ty produkty. Ano, jako tohle se děje poměrně často, bohužel. Takže třeba Alza, když tam má nejprodávanější, tak nad tím může uvažovat, že to není nejprodávanější. Tak, přesně, tak nad tím můžeš uvažovat. A na kterém portálu bys si to třeba zkontroloval, co je nejprodávanější? Super, perfektní. Jo, například. Takže máme nějaké bedličky, jak si to můžeme celkově vlastně jako ověřit, jestli vůbec tohle dává smysl. Bohužel jako někteří intuitivně jdou po tom vlastně, co je nejprodávanější. Takže když my jsme dobývali kanceláře, potřebovali koupit kávovar, tak se přihlásila kamarádka s tím, že ho vybere, přišla na tu Alzu, dala kávovar, dali ten, která chtěla, zvolila barvu, protože samozřejmě bude vybírat podle barvy, že? A ten první nejprodávanější koupila. A vlastně jako vůbec nevěděla ani ve finále, za jakou cenu to bylo, nebo co s tím jako bylo spojené. Ale někteří takhle prostě nakupujou. Tak, další nějaká technika. Tohle je jako hodně staré, to je z roku 2007. Bohužel nová studie od té doby nebyla udělaná, takže 10 let. A jenom uvědomte si, jenom vám chci jako říct, jaké ty texty mají jako ten vliv. Takže v té chvíli, kdy tady máme add to cart, tak vlastně to funguje mnohem jinak, než třeba to, co tam je vždycky v klasické jako buy. Jo, vidíte ty rozdíly? Zase v tom vizuálu. Když tam není žádný vizuál, tak to má nejvyšší úspěšnost, když tam jsou nějaké šipky, tlačítka a kravinky. Proč? Protože kolikrát právě náš ten vizuál nějakým způsobem ruší. Nebo později přečteme tu důležitou informaci. Nebo nad tím začneme uvažovat úplně jako v jiném kontextu. Sakra, co to je za ikonu? Jo, a proč to tam někdo dal? A vlastně vy si rozbíjete ten proces toho zákazníka v té chvíli, jak on má uvažovat nad tím daným nákupem. Dobrá, další ukázka, taková jedna z mých oblíbených. Máte tady dvě tlačítka. Jednou je tady zelené a jednou je tady červeně. Kdo si myslí, že zelená fungovala lépe? Paráda, tu někdo, kdo si myslí, že červená fungovala lépe? 1, 2, 3, 5. Super. Červená fungovala lépe. Proč? Je to atraktivní barva. To zajímavá úvaha. Zkus to klidně rozvést, nebo ještě někdo? Bílá.
Zkus vyznávat? Tak, a čím ti přijde výraznější? V celém tom webu? Nebo jak to myslíš? Boží. Jo, takže tady máte, to je zelené, to je zelené, tu je zelená, tu je zelená, najednou to zelená není tak výrazná. Jo, tady těch červených prvků tolik není a tady to tlačítko je najednou úplně jako s jinou výrazností. Jo, což je jako úplně super a přesně takhle byste na tím měli uvažovat. Jo, ne, že budete uvažovat tohle, co jsem si fotil na jedné kopírce, že prostě z toho je zelenou a z tady je červenou. Jo, tak tohle dělá nějaký diletant, to fakt jako ne. Super, a ještě k těm barvám se dostaneme. Co vám teď přijde, že je nejvýraznější tady na té stránce? Nejvýraznější prvek, který byste měli hned jako první vidět? Kontakt, super. Když máte e-shop, chcete první, aby ty lidi viděli kontakt? Asi úplně ne, že? Přesně takhle byste na tím měli uvažovat. To, co je tam nejvýraznější, tak to chcete, aby ten člověk provedl nejspíš jako první, nebo aby si to vůbec celkově všiml. Když se bavíme v České republice o zvyšování konverzního poměru, tak všichni porovnávají červené a zelené tlačítko a sakra jako kvasnička říkal jednou, že tam ta zelená je nejlepší, tak dáme všude zelenou, což je ta největší blbost. Protože vždycky je to o tom právě kontrastu toho daného webu. Jo, tady je typický příklad, kde ta zelená třeba funguje. Takže tady, když máte všechny prvky, které jsou podobně zbarvené, tak vlastně poměrně hodně to splývá. V té chvíli, kdy to zvětšíte, dáte to výraznou barvou, tak najednou je tady nárůst 35%. I takové věci vám potom dokážou ovlivnit celkový ten biznis na tom webu. Drobnost? Jasně. Další tlačítko. V té chvíli, kdy máte e-book o tom, vlastně jako jak se stát nějakým dobrým spisovatelem, nebo vlastně jak potom celkově psát, že v té chvíli, kdy vy tam zvolíte text click here to continue reading, tak je to nějak jako obecný. V té chvíli, kdy tam dáte make me famous, tak najednou byl 8,39 nárůst. Že nejspíš víte vlastně, co ten člověk tím přečtením chce získat, do jakého stavu se chce dostat a najednou pracujete s emocema, což je úplně pecka. Tady je přesně ten slide, na kterém vysvětluji vždycky, jak to jako funguje. Vy, když máte jakýkoliv vizuál toho webu, tak ta konverzní cesta, ta konverzní barva by měla být jednou z těch nejvýraznějších na tom celém webu. Že v tomto případě je to typicky, kdy na světě bod vlastně s Honzou Kaliánkem se testovalo, že tady ta barva je opravdu jako nejúspěšnější. To, že když vy budete mít černý web nebo jako sítě žlutý nebo jiné barvy, neznamená, že vám ta zelená bude fungovat nejlépe. Vždycky musíte testovat a měřit. Jo? Není to o tom přesně dané, že ta zelená bude vždycky jedinou tou správnou barvou. Tak, call to action, dej se. Když se to mění ta barva podle nějakého trendu nebo období? Jakože v zimě by byla jiná než v létě? To mě ještě nikdy nenapadlo. To úplně nevím, myslím si, že to je úplně dobrá úvaha, že vlastně ty ten vizuál celý jako nebudeš měnit, měníš jenom to jednou barvu. V té chvíli, kdy bude splývat, tak máš jako smůlu a vlastně nebude ti to tolik konvertovat, jako když ta barva je výrazná. Jo, ale zajímavá úvaha určitě. Tak, kolo toho čím nejsou jenom ty barvy, jsou to jednak ikony, jaký je kolem toho prostor, jaké prvky se kolem toho dané části nachází, je to ten text, jestli to má hover efekt, nemá to hover efekt, jestli to má nějaké zakulacení, jestli to výrazné, není, to všechno vlastně dokáže potom ovlivnit ten daný prvek na tom webu. Tak, další část, optimalizace formulářů. Formuláře jdou 100% optimalizovat. Tady je výsledek studie, kde se testovalo 40 000 landing pages a oni vlastně brali to, kolik prvků, kolik polí tam na nich vyplňujete, jaký vlastně je ta úspěšnost toho dokončení. Takže tak, jak si všichni mysleli, že vlastně, když tam máte jenom jeden formulář a vlastně, že to funguje nejvíc, tak to úplně nebylo. Jo, nejvíc to fungovalo u tří a pak vlastně to poměrně jako pěkně klesá. Takže i takhle s tím můžete celkově pracovat. Když se bavíme potom na nějaký praktický příklad, takže když tam nenapíšete tomu člověku nic, co získá přihlášení k odběru novinek, tak to nejspíš bude fungovat mnohem hůř, než když mu tady přesně napíšete, co tím získá, jestli mu ten mail budete odesílat, jestli mu nebudete posílat spam, jak často, co bude obsahem. V té chvíli, kdy nám dáte tady ty informace, tak se může stát, že vám to jako vzroste 80%, nebo typicky jako tady, že se to zdvojnásobí. V té chvíli, kdy tohle třeba testujeme typicky u jako českých shopů a přesně tam napíšeme, co ten člověk tím získá, že třeba například ve smyslu jako ne, neposíláme nudné newslettery, posíláme jako personalizované nabídky a žádný spam, tak se vám může stát, že to právě zdvojnásobíte a vystřílí to také krásně nahoru. Celkově, když potom uvažujete na optimalizaci formulářů, tak zase není špatně, že najednou ten formulář bude mít více prvků než předtím a nemusíte jako vést nutně k snížení té konverze nebo k té míře toho dokončení. Protože třeba například tady v tom typickém formuláři, když někdo vlastně tady vyplnil ten popis navíc, nebo tu poznámku,
Tak vlastně, tak ne, že ten konverzní poměr by se snížil, on zůstal úplně stejný, ale oni navíc měli jako kvalitnější lídy z toho formuláře, že daleko lépe věděli, co ten člověk potřebuje nebo v jakém je jako problému. Jo, což je perfektní. Fotografie, oblíbené téma. Tak, máme tady web konference. Nahoře Apple, jasně, MacBook, super moderní, to bude prodávat a dole je fotka z konference. Kdo si myslí, že ten horní obrázek fungoval lépe? Dva. Kdo si myslí, že ten spodní fungoval lépe? Tak, kdo si myslíte, že ten spodní fungoval lépe? Super, ale ještě co, kdo tomu? Super, takže přesně dokážete navodit tu atmosféru tomu člověku nejspíš, jak ta konference bude vypadat, co on tam zažije, jak vypadá ta venue, jo, co tam bude jako za, jako dělat, jako jaké tam bude party třeba typicky. Snažte se pracovat v rámci webu vždycky s těma emocema těch lidí. To, že tam dáte jako super moderní Apple, který bude vypadat úplně stejně jako ten web, tak to jako asi úplně nerozbijete. Změnou fotografie na 40%. Jo. To stejně potom, když jako se využívají fotky z fotobank. Strašně mě, ptej se, klidně hned řvi. Hele, já nejsem úplně ten, co by na to měl odpovídat. Když se koukneš na mě, tak... Ale když je to prostě pravidlo, je to trošku jinak. Lidi, co mají Apple, většinou utrácí víc celkově jako ve všem. Jo? A prostě jako na to je hromada studií. A prostě když porovnáš Android versus Apple, tak ty lidi schovají úplně jinak. Takže my kolikrát máme kampaně, které vedou na Applisty a jsou jiné, jinak textované než ty, které vedou vlastně na majitele jako Androidu. Jo, takže a Apple jako, že dobře, když se budeme ptát, jakou jinou značku Noťasu bys tam dal a který je teď nejmodernější a teď mi to řekni hned. No tak třeba Chromebooky se teď objevují hodně. Tak, kdo z vás ví, jak vypadá Chromebook? Super, tři ruce. Kdo z vás ví, jak vypadá Apple nebo MacBook takhle? Jo, a vlastně to je přesně ten rozdíl, že ta asociace těch lidí je tam jako jednoznačná, rychlá a nemusí na tom nikdo uvažovat. V té chvíli tam dáš jako Chromebook nebo vlastně jako se značkou Asus nebo cokoliv, nebo potom Lenovo Dell, tak vlastně tam není nikdy ta asociace tak silná. Nebo jako může být dle cílovky, jo, ať se úplně negeneralizuju. Tak, pak fotky z fotobank. Všichni jako si představíme tu krásnou usměvavou super paní, bílé zuby, prostě ten mikrofon u pusy. Jo, jak to vidíte, tak určitě tam bych strašně rád zavolal, prostě protože ona je tak reálná, že mi tam bude se sun jako vybavovat. Tohle jako prosím vás ne, fotky z fotobank totálně jako ignorovat. Ideálně prostě, když tam dáte toho majitele, tady je zase vidět, jako jak to narostlo víc. Kolikrát do těch klientů děláme takovou krásnou věc, že máme na webu uvedeného jednoho Petra. Petr je náš specialista na okna a na celý svět oken. A když tam zavoláte, tak vám to vždycky zvedne Petr, když je tam 8 chlapů a ani jeden se Petr nemenuje. Já, takže je to jako moc pěkný, protože ti chlapi jako přesně ví, ten zákazník se cítí dobře, protože dobrý den Petře, ano, já jsem si chtěl něco zeptat, jo, klidně se ptejte. Jo, a vlastně tam přesně ten jako osobní feeling, který na tom webu potřebujete, je takhle se s ním dá pěkně jako vyhrát. Streamujem, že? Takže jsem to už tak nikdy neřekl. Tak. Tady potom je něco, co bych si chtěl vyzkoušet jako v českých poměrech, bohužel se k tomu nejspíš nikdy nedostanu. Je to vůbec, jak jako vnímáme fotky nebo reklamu, nebo to, co nám někdo zobrazuje. Nahoře vidíme paní, vlastně, která se dívá dopředu, tak přesně vidíte, že spoustu lidí právě, když se na ní dívá přes tu oční kameru, tak sleduje tu paní. V té chvíli, kdy ona má oči zaměřené na ten produkt, tak koukněte, jaký je to rozdíl. Jo, a vlastně i takové jako totální drobnosti nás dokážou ovlivnit k tomu, jestli něco nakoupíme nebo ne. My jsme jako naprogramovaní roboti. Každý člověk si dá poměrně slušně naprogramovat. V té chvíli, kdy si dokážete hrát psychologii, tak dokážete zase vidět, jak ten člověk se rozhoduje. Takže, jak to dělá třeba Kaufland? V Kauflandu všichni víme, že máme ty velké vozíky. Proč? Jo, aby jsme mohli dělat velké nákupy, samozřejmě, ale v té chvíli, kdy vy máte málo věcí v tom vozíku a kolem vás projde někdo, kdo má úplně narvaný, když se kolikrát jako cítíte trapně, že proč tam mám teda jako tak málo věcí a nenakupil tak moc. Nebo proč si myslíte, že jsou jako rohlíky a vody úplně na opačné straně, než je vchod? Super, perfektní, jo? Nebo proč se sakra na zřádku Kauflandu grilují kuřata? Protože prostě všichni dostaneme hlad a když máme hlad, tak nakupujeme mnohem víc, než když hlad nemáme. Jo, takhle krásně se dá, jako můžeme nechat naprogramovat. Nebo kachličky na zemi. To je úplně nejvíc věc, co mě jako rozsekala, když jsem se to dozvěděl. Vemete ten košík a vlastně jedete a ten dun, dun, dun. A přijdete do uličky, kde mají největší marže a nejdražší produkty a to mají malé kachličky. Takže to dělá ten den. Co vám říká vaše hlava? Že jedete moc rychle.
A ty lidi tam normálně zpomalovali, trávili tam daleko více času. Takhle jednoduše my se dokážeme jako naprogramovat. V té chvíli, kdy my jsme pomáhli tady v Praze designovat, tady v Praze, pomáhali jsme designovat vlastně jedno oddělení IKEA, tak jsme přesně taky dostali takhle zadání, měli termosenzory a prostě krásně jsme vyhodnocovali, kdy nám lidi tráví čas, kolik času tam tráví, jestli tam nakupují nebo ne a jak s tím jako celkově uvažují. Takhle jednoduše se dokážeme jako naprogramovat a ti, co to ví, tak to můžou používat proti nám. Když se koukneme na druhou ukázku, tak máme dítě dívá se dopředu, dítě dívá se na ten text, kde zase jako je ten fokus těch návštěvníků. Jo, takže krásně víme, jako jak se na tom webu můžeme s tím návštěvníkem hrát, jak se můžeme vezat tu ručičku, což je pecka. Tak, praktické ukázky. Je to jako zábavnější. Že správný postup optimalizace toho webu, jak by to celkově mohlo vypadat. V tomhle případě říkám, Alza to dělá úplně peckovně. Proč? Protože tohle Alza v roce 2008, tehdy se ještě zarovnávali weby na levou stranu, což bylo fajn. Tak, v roce 2011 přišel velký redesign, Alza už je na středu. Ano, a vidíme vlastně nějaký jako základní vizuál. A teď půjdeme v rámci jednotlivých dál. 2011 přišlo v uvozovkách přebarvení, takže jenom nějaký facelift. Ty funkce zůstaly plus minus stejné. Dobrá, 2012 už se začal více objevovat Alza panáček, přidali se výpis konkurenčních výhod, Alza začala více pracovat s obsahem. Tady už mají nějakou akci trhat. Ne, přidali nové funkce nahoře, ještě více začínají pracovat s obsahem. 2014. Víme, že už tady má Alza úplně nový sortiment a nahoře jde vidět už nová část menu, která tady jde vidět ještě víc rozpracovaná. Takže tady Alza už v dalším roce vlastně přidává další kategorie a kategorie. Jak vidíte, ten vizuál je furt stejný. 2015 zase trošičku se něco změnilo, už se přidávají další části. 2016 Alza Premium přichází a furt to vypadá hodně podobně. Už by teda jinak pracují s obsahem, už ho neprolinkovávají přes homepage. 2017, když potom porovnáte vlastně 2017 a 2011, tak se až tolik jako v tom UI, jako v tom základním jako chování a ovládání toho webu až tolik jako nezměnilo. Proč ne? Protože Alza není mol. Protože Alza si velice dobře uvědomuje tu sílu těch dat, které oni sbírají za ty roky a dělají tu postupnou optimalizaci na základě dat tak, aby ten projekt celkově vydělával víc. V té chvíli, kdy vy máte fungující projekt, totálně ho zredesignujete a řeknete, tam se nám líbí tohle, tamto, tohle si uděláme do jednoho a bude to pecka, celý to rozbijem. Když si vygooglíte MOL a údolí smrti, tak najdete velice krásnou prezentaci, kde vlastně oni říkají, hele, takhle jsme redesignovali a takhle to šlo dolů. Jo, protože vlastně tam vzniklo jako spoustu chyb a tady těch technických problémů, což oni potom jako postupně vyřešili. Jo, ale vlastně strašně si tím stížili celou tu úlohu v té chvíli, kdy dělají kompletní redesign, to je takový ten bumbác, že se změní kompletně celý vizuál. Ta Alza jde opravdu přesně po těch jednotlivých kruscích a vlastně měří si to, co jim funguje a co ne. Paráda. Koukneme na to, co má velký vliv potom v rámci té optimalizace, takže celkově to jsou ty vstupní stránky. Dobrá, v té chvíli, kdy já budu hledat na Vivantesu boty pro ženy, tak co najdu? Béžové boty, provoz zdarma, jo, nenajdu prostě boty pro ženy. Takže tím, že vlastně Vivanty se takhle strašně ochuzuje o spoustu relevantních vstupních stránek, tak, aby ten návštěvník na ta dané fráze našel. V té chvíli, kdy tohle stejné si zkusíme třeba na Glamy, tak hned první odkaz máte dámské boty. A to je přesně to, co vy chcete. Ta vaše struktura musí pokrývat ty správné vstupní stránky. Glamy funguje technicky úplně perfektně v rámci SEO, protože když děláte jakékoliv filtrace, jakékoliv změny, tak vám to přesně generuje jednotlivé nadpisy, jednotlivou URL, která teda jako nejde úplně vidět. Což znamená, že v rámci technického SEO a ty relevantní vstupní stránky tohle je přesně to, co vy chcete. Klidně si to potom doma zkuste, když budete tady filtrovat, tak sledujte, jak se vám mění tady ten nadpis, jak se mění ten popisek a jak se mění ta URL. Ten Google, ten robot z toho Google, který tohle jako optimalizuje, jestli tam jsou ty relevantní vstupní stránky nebo ne, tohle přesně nikdy nevyhodnotí jako duplicitu a bere to přesně jako tu relevantní vstupní stránku pro tu danou frázi. Proto je Glamy tak vysoko v rámci jednotlivých vyhledávání, protože to mají fakt jako pěkně. Pak se kouká jako takový krásný technický nešvar. Lákání na aplikaci. No, takhle by to nemělo vypadat a takhle by to mělo vypadat. V té chvíli, kdy to máte takhle, tak máte jasnou penalizaci od Google. No, nebo vám aspoň snižuje tu prioritu tomu dalšímu webu. Takže když koukneme na Pepu, tak je to přesně, jak to nemá vypadat. Patro, přesně takhle to nemá vypadat.
Jo, tady ukázka, jak to je třeba zpracované typicky správně, takže máme airbank, který láká správně, a máme heuréku, která s tím pracuje taky správně. V té chvíli, kdy ten developer nebo ten vývojář tady tu informaci nemá, že za to může dostat ten ban, tak vlastně můžou položit celý jejich biznis, který je založený na tom, že mají web. Takže ten člověk, který tam sedí, se musí vždycky neustále vzdělávat a být v obraze a musí vědět, co se kde děje. To stejné teď vlastně od 1.1.2017 se stala poměrně pěkná věc. Google začal penalizovat na mobilních zařízeních pop-up okna. Takže když se koukneme tady, máme krásný příklad kasa.cz. Tohle tam vyskakuje do teďka. Já jsem jim poslal 3 maily, nikdo mi nezareagoval, pak mi napsal jeden pál, ale teď to je přece v pořádku, my to tak máme správně. Až dostanu banána, budu se divit. Tohle přesně jako na tom mobilu nesmí vyskočit hned bez jakékoliv interakce toho zákazníka. Už tohle přesně ten Google nechce, protože nechce, aby vy jste zahlcovali toho návštěvníka ještě předtím, než on se vůbec rozhodne, co chce dělat. Když třeba na to webu potom už budete delší dobu a třeba 3x nebo 5x kliknete a vy to budete mít změřeno, tak můžete potom vygenerovat správně to pop-up okno a už to tomu Google vadit nebude. Takže my třeba typicky na vašich čočkách nebo na jiných projektech to máme tak, že když 3x nám uděláte jakoukoliv interakci na tom daném webu, tak to bude potom, vám vyskočí to pop-up okno, což ten robot z Google nikdy nezjistí, protože on tam ty 3 kliky neudělá. Že prostě jenom slepě prochází tu stránku v uvozovkách. Tak, takový jako krásný nešvar potom, když máme zase toho našeho grafika, který má to ego a je to super, tak vám udělá to, že... Jak by, co byste řekli, že dělali tady ty odkazy? Nebo jsou to vůbec odkazy, nebo ne? Zkusíš na hlas? No. V té chvíli, když nad tím uvažujete, tak je to vždycky špatně. Jak tady znělo jedno z těch pravidel, nenuďte návštěvníka přemýšlet. Vždycky všechny odkazy a všechny aktivní prvky dělejte jednoznačnou barvou. Co myslíte tady do vyhledávání na Vodafonu? Je aktivní nebo nefunguje? Samozřejmě je aktivní, ale grafik byl kreativní. To znamená, že to úplně moc lidí používat nebude, protože si hodně z nich může myslet, hele, tohle asi neaktivní, tak musím najít nějakou jinou možnost, jak tu informaci jako zjistím. To stejně jako pěkný příklad je v tomhle feedu. Co byste řekli tady u toho přihlášení? Jste, že funguje nebo ne? A přesně funguje. Jo, takže vlastně pozor na to, jakým vizuálem vy co zpracováváte. Feedu tady těch jako krásných věcí má mnohem víc, že jsou všechny šedé, což není úplně ideální. Uvidíme, kdy to kluci změní. Tak, nebo že máte nějaké jako takové šílenosti. Jedno tlačítko, druhé, třetí, tohle jsou nějaké jako záložky a generuje se to jako mazec. A tady je ještě bývala krása CZ, kdy všechno bylo jednou barvou, ale pouze 2 prvky z toho byly odkazem. Tak takhle taky ne. Když se potom bavíme celkově, se zkusíme přenést na tu českou e-commerce scénu, tak jeden z těch prvků, který funguje nejlépe v rámci lákání těch objednávek, tak je doprava zdarma. V rámci dopravy zdarma vy dokážete toho návštěvníka jako krásně nalákat k tomu, že to je přesně ten stav, kdy on chce nakoupit, protože chceme mít tu dopravu zdarma. A teď záleží, od jaké ceny nebo jakou tu cenovou kotvu mu tam dáme. Takže máme takový pěkný příklad, typa.eu, tak tady láká právě. Už ti chybí nakoupit jenom za tolik a tolik, budeš mít dopravu zdarma, tady je to prezentované jako jeden prvek a je to dál na celém tom shopu. V té chvíli, kdy vy si ten shop jako fakt podrobně projdete a nebudete na něm koukat jako, že jste zákazník, ale že si fakt třeba děláte výzkum nebo nějakou rešerši, tak najednou zjistíte, ve kterých všech částech my si s tím návštěvníkem jako hrajeme. Nebo typicky třeba Hoover F jako šíku. No, nakup ještě za tolik a tady máš nějaký jako tip na naše speciální cenové trháky, když vůbec nevíš, co si tam máš přikoupit. Přesně tohle nám dokáže udělat to, že najednou generujeme úplně jiné obraty, než když to tam nebylo. To jsou potom přesně ty drobnosti, co kolikrát přesně jako mění celý ten obrat toho daného biznesu. Omlazení.cz, fixní pruh, který sakra nejde vidět, tak je to asi někde nahoře useknuté, možná, že to někteří z vás vidí. Pak se ukážeme ještě na jiném screenu. Nebo třeba už můžeme dokonce na detailu produktu si hrát s tím návštěvníkem a vlastně lákat ho k celé té dopravě zdarma. Jo, tohle nebude fungovat u každého typu projektu. Bude to jenom typicky u některých, kde ty lidi budou hodně cenově senzitivní, nebo budou chtít dosáhnout právě té kotvy, nebo nedělají tak časté objednávky. Vždycky to má nějaká svá specifika, takže zase nejde genericky říct, že tohle vždycky bude fungovat správně. To stejně, když máme vlastně ta typa.eu, mezikrok nákupu, velice pěkně vlastně potvrzujete tomu návštěvníkovi, že ano, získáváš dopravu zdarma, ne, nezískáváš, potřebuješ ještě nakoupit za tolik a tolik, aby si ji vůbec jako měl. Co je takové jako krásné v tom Česku, tak ty lidi kolikrát nakoupí mnohem dražší produkt, aby získali dopravu zdarma.
Takže když jsme kolikrát dělali jako krásné testování, takže oni si třeba vůbec nevšimnou, že ten produkt je o 200 korun dražší než předtím, ale získají dopravu zdarma, která stojí 69 korun. No, takže pozoru vlastně, jak vůbec zakupy potom ty shopy nebo ty weby s váma pracují, co vám kde jak zobrazují, co vám jak generují. Pak tady máme zase Google, který přišel s tím, že chce, aby všechny weby se načítaly co nejrychleji to půjde. Proč? Protože ví, že vlastně globální síť není ta, která bude potom na těch desktopech, ale je to přesně to, co my máme na těch mobilních telefonech. Proto už aktuálně je třeba návštěvnost z mobilů mnohem vyšší než návštěvnost z desktopu. A bude to zase rapidně růst a růst. Takže máme daleko větší vliv na načítání té rychlosti webu. V té chvíli, kdy se vám web načítá pomalu, máte tam nějaké šílenosti technické, jako neobravené, tak se může stát, že vás ten Google bude sestřelovat níž a níž. Hodně v tom dělá i to, jestli máte responsivní web nebo ne. A když potom budete hodně se koukat do technikálie, tak už máme nějaký mobilní, responsivní, adaptivní web a nějaké různé jako rozdíly mezi tím, což teď nebudu vysvětlovat, protože to by bylo na dlouho. Martin Michálek, super kolega, vlastně dělal velké testování pro web srovnáme.cz a tady jsou vlastně jako výsledky. Tohle je původní rychlost načítání a on to dokázal osekat na 1 sekundu 1,3 sekundy. Jo, v té chvíli, kdy on takhle optimalizuje jednotlivé ty části, tak si vám taky to udělalo potom vlivy. Konverzní poměr plus 2,6 na restopu, 6% tablet, 26% mobil. Teď si vemte, kolik tohle může být jako peněz. V reálu jenom díky tomu, že ten web vypadá furt stejně, jenom se načte o trochu rychleji. Jo, těch vlivů potom, které ovlivňuje ten biznis a to, jestli vy vyděláváte nebo ne, je opravdu hodně a je potřeba si je všechny jako uvědomovat. Tak, teď si projdeme trošičku některé ty části a ukážeme si, jak nad tím celkově uvažovat. Že máme třeba typicky jako header. Když se koukneme nějaký e-commerce projekt, typicky pilulka.cz, tak jednou tady máme, nemáme telefon a jednou tady ten telefon je. Co si myslíte, je dobré tam mít ten telefon na tom shopu, typicky když se bavíme o pilulce.cz nebo ne? Někteří kývou, někteří kývou tak, někteří tak, tak. Dobrý, dobrý, někteří kývou hodně. Tak někdo řekl nějaký názor? Ne, proč ne? Zajímavý názor, má někdo ještě nějaký jiný? Já si myslím, že jo, protože to pilulka.cz se možná použít poradit, protože třeba zařadit takový. Super názor, můžeš vyznat hlas, prosím. Zajímavé. Obecně celkově jakýkoliv kontakt je prvek pro budování důvěryhodnosti. V té chvíli na jakémkoliv webu nedohledáte kontakt, tak se jako vzniká hlavně nejspíš ta otázka, sakra, proč tam nikde nemají telefon? Čeho se jako bojí? Co skrývají? Co je tam jako špatně? Proč já bych se jim jako nemohl dovolat? V té chvíli, kdy prezentujete jednoznačně ten telefonní kontakt, tak vlastně ten zákazník vždycky ví, že se vám kdykoliv při jakýmkoliv problému bude moct dovolat. To, že mu to omezíte tím časem, tak tady byla perfektní úvaha, že jako pracuje jenom do 15.00. Což ne, jako vždycky tak je. Ale spíš je tam to druhé vnímání, že v té chvíli, kdy vy si uvědomíte, kolik je teď hodin, tak víte, jestli když tam zavoláte, jestli vám to někdo zvedne nebo ne. Takže co se stalo tady, když jsme přidali ten telefon a vlastně ještě ten telefon se přidal tady v tom tvaru, že jsme omezili vlastně ten čas pro to volání. Tak ten nárůst počtu volání byl o 20%. Jo, takže teď jako je to správně, že těch volání je více nebo ne. Pilulka.cz má výborné call centrum. Ty holky tam dokážou kecat i mrtvého. Jo, takže v té chvíli, kdy máte najednou o 20% telefonu navíc, tak máte, nebo můžete mít klidně o stejný počet procent jako obratu navíc právě přes ty telefonní hovory. Tím, že jsme omezili ten čas, tak celkově, když oni měli ten telefon jenom v kontaktech, kde to neměli omezené časem, tak měli spoustu hovorů v 8 hodin večer, v 9 hodin večer. V té chvíli, kdy vy jim to omezíte, tak tady těch hovorů poměrně hodně ubylo. Nebo ubylo tak, jakože rapidně hodně, že potom už byly minimálně ty hovory prostě večer po té 5. hodině. Protože vy tomu návštěvníkovi dáváte kotvu. Kotvu pro to, co on může udělat nebo nemá. Dobrá, popojedeme dál, co třeba funguje. Blízkost výdejního místa. Kdo z vás třeba typicky jako nakupuje online a využívá nějaké zásilkové místa nebo odběrní místa nebo výdejní místa? To je někdo takový? Super, většina, paráda. Jo? Ten vliv do budoucna bude ještě daleko větší, protože jako, co mě dokáže naštvat úplně nejvíc je, počkej, ještě jedna věc mě dokáže naštvat ještě víc, když to nechám poslat jako Českou poštou domů, jsem celý den doma a najdu tam ten lístek v té skránce, že ten týpek tam byl. Tak jako bych úplně vraždil.
Pak to, co vás dokáže jako krásně naštvat, je, že vám přijde, že balíček vám přijde mezi 8 až 18 hodinou. Jako nechci úplně celý den trčet doma a čekat, až jako pikolík se rozhodne. Takže proto fungují právě tady ta vedení místa, protože vy tam můžete zajít přesně, kdy vy sami chcete. V té chvíli, kdy s nimi dokážete velice pěkně pracovat na tom webu a dokážete pracovat s tou geolokací, tak to dokáže udělat to, že vlastně vy máte tady ty jednotlivé vlastně nejbližší vedení místa, toto jsem si screenoval pro Brno. Tady je typicky jako Praha a Nožilského 0,6 km od vás. Což je úplně perfektní, protože vy najednou máte tu kotvu, že víte, jak daleko je to od vás a kdy se tam můžete jako zajít. Když to rozkliknete, tak přesně zase uvidíte ty časy, jak se tam dá platit a všechny ty další informace. Tohle dokáže taky velice krásně jako ovlivnit ten konverzní poměr nebo vůbec celkově fungování toho daného biznesu. Pak máme třeba jako takové drobnosti, co kolikrát rozhodují. Vemte si hover efekt košíku, když máme e-shop, na něho najedete myší, ono to něco udělá. A teď si vemte, že ten košík máte prázdný. Tak třeba typicky toto je z Vivantisu, jo, kdy vám to nezobrazí nic, jenom je tam tlačítko přejít do košíku. Proč bych chtěl jako sakra přecházet do prázdného košíku? No, což je jenom taková pěkná úvaha. Ale v té chvíli, kdy vy máte jakýkoliv obsah, se kterým můžete pracovat a můžete ho tam tomu návštěvníkovi zobrazit, tak můžete třeba říct, hele, nedaří se ti jako s výběrem, přijdi k nám do poradny. Nebo připravili jsme pro tebe článek, jako jak u nás nakupovat. Čímkoliv, čím vy dokážete zase získat tu důvěryhodnost toho návštěvníka, nebo jak si s ním celkově dokážete hrát, tak jsou to zase plusové body pro vás, proč on by měl ve finále nakoupit právě u vás. Takže i takové potom drobnosti, nebo tady ty místa na těch webech rozhodují o té celkové výkonnosti. Co je jako strašně fajn, tak jsou tady ty opuštěné košíky. Představte si, že jste přišli na shop, vložili jste si cokoliv do košíku, odejdete pryč, vrátíte se za 3 dny a on vám to řekne, hle, košíku ti něco zůstalo, co s tím budeš dělat? Jo, v té chvíli, kdy to tam není a ten člověk nemá to upozornění na tady ten stav, tak si vůbec ani nemusí všimnout, že v tom košíku něco má, nebo nedej bože, že máte technicky špatně nakódovaný ten shop, ono se vám to vysype. A vy to potom musíte jako prakticky dohledávat. Zas, každý jsme úplně jiný, každý nakupuje jiným způsobem. Někteří si hází produkty do košíku jenom kvůli tomu, aby to tam měli jako odběrné místo, aby když se tam potom vrátí za týden, tak aby si to mohli nakoupit. Někteří to tam háží v domnění, že když to tam nechají dlouho, že jim přijde e-mail se slevou, což je velice pěkné, protože tohle zkouším velice často, ukážeme si potom příklad. Jo, a třeba tady to okno, typicky třeba, když vám řeknu číslo z jednoho shopu, který nesmím jmenovat, tak nám to vrací o 17% objednávek zpátky. A ono mít 17% objednávek nebo ne, když se to dělalo přes AB testování, tak to je zase jako rozdíl. Pěkně to má také bonami. Když víte, že ten člověk u vás nechal opuštěný košík, můžete ho prohánět. Proháníte remarketingem, růžový slon dobře, dejme tomu. Kdo ví, co je růžový slon? Tak, dobrá, tak proto to mají všechno schované. Pilulka dobrý, snom od Zezula dobrý Brno. Tak, může vás to prohánět na Facebooku. Jo, a zase je to nějaký tlak na tu emoci, že ten člověk tam nějaký ten produkt v tom košíku nechal. Nebo vám může přijít vychytralý e-mail. Hele, my jsme Alza, nechal jsem tam nákup a tady máš 3% slevu. V té chvíli, kdy já jsem tam nakupoval tady ten clicker, tak mi přišla ta sleva na ty 3%. Říkám, dobrý, co když tam dám MacBook. Když jsem tam dal MacBook, tak mi přišlo, něco jste nechal v košíku a to byl celý e-mail. Strašně mě to naštvalo. Takže Alza velice krásně ví, kdy oni můžou dávat tu slevu, kdy tam mají ten prostor v té marži a kdy ne. To je přesně to obrovské know-how v rámci těch jejich dat a jak oni to celkově jako používají, což je pecka. Když se bavíme potom vůbec celkově header, ano, co je jako hlavní prvek headeru, tak je to jednak vyhledávání a jednak je to menu. Jedno z nejpěknějších zpracovaných menu měl datart. Měl, je to krásné slovo, protože ten nový datart jsme viděli tady a to je fakt jako peklo. V té chvíli, kdy vy to jméno vlastně rozjíždíte, tak vždycky vidíte, kde se nacházíte, ve které části, že můžete jít zpátky, který prvek se dále rozvětvuje. Prostě je to intuitivní, probobé, boží. 5 minut? Tak, to nestihnu ani za boha. Dobrá. Tak, našeptávač vyhledávání, další část, která velice pěkně a krásně vlastně ovlivňuje ten konverzní poměr. V té chvíli, kdy ten návštěvník tady přesně přijde a právě má ty jednotlivé jako části, tak právě vidí, co ho nemůže nakoupit, co ne, co je skladem. Nábytek for living ho nemá správně, tady je to typicky správně, protože automaticky by se zde mělo měnit pořadí podle toho, jestli ten produkt je skladem nebo nikoli. Jo, tady je to třeba například taky pěkně pro vysavače, zase jednoznačně prezentují, co je skladem a co ne. Takže vy to dokážete zase posunout ještě úplně o level dál. Pokud víte, že u vás ten návštěvník typicky chodí na ten web s tím
vlastně jako přemýšlením, že ano, já tam přijdu dneska jednou a přijde ještě pětkrát a teprve na po šesté to nakoupí, tak se velice často stává, že se chce dostat na ten stejný produkt opakovaně a znovu a dokola. Tohle třeba přesně řeší ten skrz. Když vy tady kliknete do vyhledávání, tak vám to vypíše vaše poslední hledání, abyste věděli, co jste tam posledně dělali, protože to nejspíš můžete chtít hledat znovu. To stejně třeba máme typicky na typa.eu. Když já tady kliknu, tak vidím moje poslední hledání a moje naposledy procházené produkty. Mezi mě, že vám nemůžu říct čísla, protože tady byste strašně jako chlubil, jak to funguje. Takže možná to je jako pěkná informace pro vás. Tak, fixní pruhy, měli jsme tady ukázky. V té chvíli, kdy máte jakýkoliv web, který má jednoznačnou hlavní konverzi, zobrazujte mu fixní pruh tak, aby on tu konverzi mohl provést. Může to být na e-shopu typicky pro košík, nebo na jakýmkoliv lead webu, to může být přesně jako tady ty tlačítka, která zase lákají toho návštěvníka vůbec celkově k té akci. Patička. Patička by měla být prvek pro budování důvěryhodnosti a ten návštěvník by tam měl vždycky najít to, vlastně kvůli čemu on na ten web přišel. Co typicky hledáte v patičkách? Kontakt, prodejnu, obchodní podmínky, reklamační řád. Tady jsme na e-shopu a jako najmeme z toho tak velký prd. Tady jako pěkný příklad třeba, jak to může vypadat. Perfecto.cz. Víme, že pokud mají prodejnu, tak hned vlastně jednoznačně prezentují, má tady otvírací dobu, všechny ty části. Pěkně s tím pracují. To stejně Sportex, to můžeme přijít. Tak, v té chvíli, kdy máte web otevřený na mobilu, prosím, pokud tam je telefonní číslo a já na to číslo kliknu, tak má být hned možnost volat. Jo, pěkně to má zvuk, kdy tady dole je to telefonní číslo a když vy na to kliknete, tak právě můžete hned potom volat dál. V té chvíli, kdy jste na Hannibal nebo Košík.cz, tak můžete klikat, jak chcete a stejně se nic nestane. Můžete volat jenom v té chvíli, kdy vy si to číslo sami opíšete a vlastně potom pokračujete dál. Což je jako strašný. Výpis produktů, typicky pokud vlastně ten návštěvník má jakoukoliv vstupní stránku, vždycky by měl poznat, kde se v té hierarchii toho daného webu nachází, v jaké části té navigace, v jaké části toho menu. Tady kolikrát ti uživatelé při tom testování vůbec nevěděli, kde teď jsou a vlastně jediné, co jim pomáhalo, byla tom drobečko a navigace. Takže vždycky se snažte tomu návštěvníkovi říct, kde právě je, aby on se mohl potom rozhodnout pro ty své další činnosti. Tady byla taková pěkná představa, když máte nejprodávanější zboží a hned pod tím výpis produktu, tak by to nikdy nemělo být stejné. Jo, protože co ten člověk asi bude dělat, když tady vidí z pěti produktů nebo ze sedmi, prostě hned tři stejné. Jo, neví co. Dobrá, dál. Jak nad tím potom celkově uvažovat? Co si myslíte, že je tady špatně? Je to výpis teď z nového Hannibalu, máme tady nějaké bundy. Co myslíte, že tady typicky chybí za informaci, nebo by tady ještě mělo být celkově doplněno? A ona tady je akorát, že má malou tabuli. Tak, co myslíte, že dál? Super, máme tady slevu a nevíme, kolik je procent, což je úplně jako na prd, protože to je jako kdyby tam ta sleva nebyla a teď uvažujete nad tím, jestli z vás si ten shop dělal srandu a vlastně jenom to tam zapomněli dopsat, anebo jestli tam žádná sleva není a jenom vám tam prezentují nějaký jako štítek. Perfektní, co dál? Super, perfektní a na to navazuješ určitě s myšlenkou, že by tam měly být vypsané velikosti, které jsou skladem. To stejné, pokud máme jakýkoliv oblečení, jakékoliv boty, cokoliv, ten návštěvník by měl i hned vědět, jestli je to skladem nebo ne. Koukněte se na krásný zoot, který to má aspoň na hover efekt, je to velice pěkně zpracováno. Tak, tady tu ukázku přeskočím, ale tady ta se mi strašně líbí. Pracujte s emocemi na tom webu, v té chvíli, kdy máte e-shop, který prodává cokoliv, dokážete si s tím velice pěkně hrát. Měli byste vidět i ženské, co dělají, když ji tam napíšete hlášku ve smyslu láska na první pohled. A nebo už jste našla svoji lásku na první pohled? Tohle jsme testovali u kabelek. Šílenost. Kolikrát holky jako zajímavé, jak nakupujete, mě to strašně baví. Protože to bez rozsmyslu, rychle, tohle chci hned a to vypadá perfektně. A pak když tak jako uvidím, jestli to vyreklamuju nebo ne, až když si to jako vyzkouším. Což je pro mě je to jako strašně fajn, protože na vás díky můžu vydělávat. Tak, nějaké základní jako možnosti řazení. Jo, takhle, jak by to nemělo vypadat, typicky prostě to znamená šipka nahoru dolů a proč je tady znovu šipka nahoru, nebo když je to jako celkově zpracované takhle špatně, nebo tady prostě toto, typli byste, že to je aktivní prvek nebo neaktivní prvek? Samozřejmě, že to je aktivní prvek, nejsme kreativního grafika, kasa.cz. Tak, jak by to potom mělo vypadat správně, pěkně to má Alza, pěkně to měl Datart, už nemá, protože je novej Datart. Jo, takže vlastně tady to bylo poměrně hezké, touch friendly, prostě hned jsme si to mohli ovládat. Později už to bohužel takhle nejde.
stránkování, v té chvíli, kdy máte jakýkoliv web na mobilu, vždycky se snažte dodržovat nějaké touch friendly, to znamená, že když to používáte a klikáte na to, tak by měl náš tým hned vědět, co se potom kdy stane, jak to bude jako ovládat, jak to bude celkově používat. Jo, takže tady to je pěkný příklad, špatný příklad. Filtrování můžeme přeskočit, tu první část, tady je ta druhá část, ta ukázka, jak to kdysi měli špatně jako na Parfums.cz, že prostě takhle nahazovali jednotlivé věci vedle sebe, což je totálně jako nepřehledné, na tom mobilu se to špatně ovládá. V té chvíli, kdy teď máte nové Notino, tak vidíte, že to krásně za sebou, vidíte i ty čísla, můžete si vyhledávat podle jednotlivých písmen, pěkné, intuitivní, poměrně rychlé. Můj oblíbený slide, poznejte, co je to za produkt. V té chvíli, kdy používáte brutálně hodně štítku, dejte si pozor, jak se to zobrazuje. Tak. To nebylo neschvál. To tam tak normálně měl. Nakupka.cz, už to má jinak. Šikovnej, na základě zpětné vazby z přednášky si to předělal. Tak, když se podíváme ještě, já zkusím ještě 5 minut, jestli můžu. OK, perfekt. Tak, důvěryhodnost produktu. V té chvíli, kdy jste na takovém produktu, kde skoro vůbec nic není napsané, je tam jenom vlastně jedna fotka, kolikrát, cena a vlastně tlačítko koupit, tak ten člověk tomu kolikrát nevěří, že tohle je jako reálný shop. To hraje nábytek For Living, který dělají poměrně vysoké miliony obratu a vlastně takhle jako mají nedůvěryhodný detail. Důvěryhodný je poměrně velké téma právě v rámci shopu nebo celkově objednávek nebo jakýkoliv webu a vy potřebujete na tom webu být důvěryhodní tak, ať ten návštěvník i hned ví, jestli u vás může nakoupit nebo ne. Jednoznačnost konverzní cesty, poměrně jako časté téma. Co je pro vás teď výraznější? Který ten prvek? Co by mělo být výraznější? Super. Jste chytří, takže tady to mám. To stejné, jo? Stejný problém. Tak, co tady? Jo, to je typicky jako, jak by to nemělo vypadat. Co za proces tady vzniká v hlavě toho návštěvníka? Jak on se jmenuje? Když se nemůžete rozhodnout. Měla má zkusit jinak? Rozhodovací paralýza. V té chvíli, kdy vy nevíte, co si máte vybrat, tak je velice pravděpodobné, že si nevyberete ani jedno. Jste tady samé slečny, šáhnete si do svědomí, když jste se kdyby rozhodovali mezi dvěma klukama, kolikrát jste si některého z nich vybrala. Tak, potom je tady jako takové pěkné věci, jako když máte navyšování počtu kusů na mobilu, jak to jde udělat, když chcete toho člověka nasrat, tak to prosím udělejte takhle. Takže ano, není tady možnost, takže první do toho musím kliknout, zobrazí mi to tady tu klávesnici, nezobrazí mi to ani čísla, dobrá, tak dám smazat, napíšu tam tu dvojku a pak to teprve jako potvrdím, takže se tam uklikám jak blbec, přitom bych mohl mít jednoznačné jako plus minus. A to jsou potom přesně ty drobnosti, které zase jako rozhodují. To přeskočíme. Tohle můžeme taky přeskočit, chtěl bych se dostat k něčemu zábavnějšímu. Tohle je fajn. Smarty.cz, kluci prodávají mobily, jsou strašně šikovní, dokonce už to celé předělali, takže tady ta ukázka je bohužel ustará a neaktivní, ale chtěl bych vám ukázat, tohle je z desktopu, když vložíte tam iPhone, tak vám to vypíše tady příslušenství a tady máte tlačítko, jak pokračovat do toho košíku. Super, všichni víme, co máme dělat. Dobrá, zkusíme to na mobilu. Přijdu, vložil jsem iPhone. Tlačítko pokračování tu není, dobrá, tak co můžu udělat? Můžu scrollovat dolů. V té chvíli, kdy tady vidíte, jak je ten scrollbar jako malinký, takže tušíte, že už se asi jako uscrollujete. Až úplně dole je tady to tlačítko přejít do košíku. V tom reálu to vypadá takhle. Jo, takže se fakt jako krásně scrollujete. A my jsme si s chluku dělali prdel, že se připravují na vstup do iPhone 10 na trh. Takže vlastně budou první, kdo bude optimalizovat pro iPhone 10. Už to mají opravené, když tam se ten produkt přidáte, tak už je hned velké tlačítko, posílali mi fotku, hele, takhle už to vypadá, je to fajn. Když se podíváme ještě na něco jako hodně zajímavého, co to je, jo, tohle mi baví. Když jste na Hornbachu, zkuste mi říct, co znamená tohle, pokladně zašifrováno pomocí SSL. Co myslíte, že to s těma lidma udělá? Když tady na toto jsme měli uživatelské testování, tak ten první pan. Oni si budou pamatovat moji kartu a pak ji použijou. V podobném duchu se vedla i ta ostatní testování, takže to bylo jako velice zábavné. Skoro, že nemáme čas, ale už jste si připravili takové menší testy, takže skračnem dneska. Já vám to když tak potom pošlu, nebo tady dám prezentaci k dispozici, tak si můžete potom ověřit, co víte, nevíte, protože tam jsou ty jednotlivé ukázky, co jsme si říkali, třeba menu má být na levé nebo na pravé straně.
co to udělá, když je tlačítko větší nebo menší. Takže to je typicky něco, co bych vám chtěl ukázat. Tam dojdu. A ještě kousek. Tak. Co si myslíte tady? Řekli jsme si, že to tlačítko by mělo být větší, pokud ho chceme zvýraznit, že? Co když ale zvýrazníte moc? Třeba tady tím, že se udělalo větší, tak bylo nižší ta konverze. Právě proto vůbec neberte nic jako dogma, ale vždycky 100% testujte, měřte, vyhodnocujte na základě dat. Takže já teď projedu úplně dozadu, tak tady mám aspoň nějaké shrnutí, co byste si dneska měli z toho odnést, co byste si měli celkově zapamatovat. Musíte vědět vždycky, kdo je váš zákazník. Testujte, měřte, nikdy si nezaměřujte na tu novou převratnou vědu domněnkologii, která se tady poměrně jako hodně šíří. Nedělejte hurá redesigny, raději optimalizujte ty weby, pokud děláte optimalizace, vždycky si koukejte na to, jak ty jednotlivé úpravy mění celý ten vliv na tom webu. Optimalizujte rychlost načítání toho webu, protože to má velký vliv na Google. Nezapomeňte na neustálý vývoj a zaveďte si kontrolu webu celkově jako do vašich procesů, ať je to kontrola webu, trhu, konkurence, všechno, ať máte jako přehled, co se kde děje. Tak, já moc děkuju za pozornost, doufám, že jste se nenudili a budu se těšit potom na zpětnou vazbu.